Začínáme být ostrůvkem, já se chtěla. No, můžu vám říct, že už jsem sičkovala včera takový, že dokonce na 1000 roku ať není konec světa. To je síla tady. Loni to bylo ještě v prvná, ještě se děje teďka. Otázka, kde se ten noc, jestli se urve jde se po. No, tam někdo říkal, že je prasky už. To by bylo dobré, kdyby šel z té strany, z toho kopčí, takhle tam. Tady, hlavně se nechci dostat voda, nějaký barek to bude mele a letí to vodu. Je to tak? Myslíte? On je prasky. A tak to je ježiš, má na ten dynec se pečete. Kapka, tady kutka. Trud, syna, to je, to se dá zahrádky komplet. To je ono, to je ono, to je ono, právě to nepřijedné. Celou dobu jsem to necítila, ten směr, ale teď jak jsem odešla a přišla do kolonu, no to je Drina, pojďte, všechno. Jak to vypadá na výstup, nevím někdo? Je zdravá tam, to je to úplně nevím. Mám jedinu na tabloře, ani na tím nevím. No, už jsme na těch špilu.